Nevěřili byste, jak těžký je přesvědčit lidi o čistotě a nezištnosti své myšlenky. Hledali jsme prostor. A pak přece jenom starý hornický důl.
Někdy už si opravdu připadám jako horník, který v potu tváře někde hluboko kutá něco, co málo komu připadá důležitý. Je těžký někomu sdělit, co tahle práce všechno přinesla a jak nesmírně důležitá je. Možná bych se připadal někdy bezmocně, kdybych v tom byl úplně sám. Jenže já ve svém životě našel někoho, kdo rozumí hodnotám, kterým věřím. Svoji ženu. Láska je to nejdůležitější, co život přináší.